Po rezervaci místa přichází otázka, v čem se budete vdávat či ženit. Výběr šatů nepodceňujte. Teprve od nich se totiž odvíjí volba květiny, ženichovy košile i dalších dekorací. Tady je pár tipů, co právě letí. Zatímco dříve převažovaly korzetové šaty, poslední rok se mnoho nevěst nechává inspirovat královskou svatbou Kate a britského prince Williama, tedy elegantními zahalenými modely. To znamená, buď jsou ke krku, nebo mají ramínka, nebo rukávky tříčtvrteční. Co se týče střihu, je dobré ho řešit nikoliv podle trendů, ale podle vaší postavy a prostředí. Třeba ty korzetové šaty výborně sedí a sluší i plnoštíhlé postavě. Pokud tedy ke svému vysněnému místu chcete mít i své vysněné šaty, vyražte za jejich výběrem ideálně půl roku předem. Desítky šatů momentálně majitelka svatebního salonu zapůjčila na natáčení seriálu Svatby v Benátkách, ve kterém se o plánování svatby dozvíte všechno od A do Z. Uvidí diváci na nevěstě šaty vysloveně romantické s velikou zdobenou sukní, uvidí tam moderní šaty s kapsami. Sbírat další inspiraci budete moct už od 29. června v seriálu Svatby v Benátkách na Primě. Michaela Cmíralová, Prima FTV.